strana 4, plný kruh, cvičení 3, zadání jednoduché, spočítej a napiš. Prohlížím si velký pergamen a stejně jako Matýsek přemýšlí, přemýšlím i já, jak tato holčička rozdělila tři, tak třeba tři kolečka. Jedna, dva, tři. Ona je rozdělila do svých dvou rukou. Dvě, jedna, dvě, já je takhle oddělím. Dala do jedné ruky a do druhé ruky zbyla jenom jedna. Výborně. Tak, tahle ta holčička, tři. Znova si namaluji tři kolečka, namaluji je raději sem, abych tam měl lepší. Do jedné ruky dala dvě, oddělím tyhle dvě. A druhá je taková zavřená. Kolik tam je? Skrývá se tam jedno kolečko. Protože dvě a jedna rovná se tři. Má v rukou tři kolečka. Tahle ta dívka má obou rukou čtyři kolečka. Jeden, dva, tři, čtyři. Tady má otevřenou dlaň. A já tam vidím, že tam má jedno kolečko. Tady má zavřenou dlaň. Má tam schovaná kolečka. Kolik koleček tam asi má, když říká, že má dohromady čtyři? No nic jiného tam nemůže mít, než ty tři. Protože tři a jedna rovná se čtyři. Můžete si to taky zkusit. Jako tenhle ten kluk. Vente si do ruky čtyři kolečka jeden, dva, tři, čtyři. Teď je rozdělte do jedné ruky, dejte jedno kolečko a tu dlaň otevřete. Druhou mějte zavřenou a zkuste přemýšlet, kolik koleček tam máte. Tak, řekli jste tři, otevřete tu dlaň. Ano, měly by tam být tři Kolečka, protože jedna a tři rovná se čtyři. No a můžeme si to zkusit, jako tahle ta holčička. Na poslední úloze zase říká, že má čtyři a tato rozdělila. Dvě do jedné ruky a v druhé zavřené má také dvě. Zkuste si to i vy. Tak jsme rozdělovali podle toho, co ty děti říkali.